Příjemné vánoční posezení připravili organizátoři pro hradecké seniory ve společenské místnosti objektu Harmonie 2. Muzika, pohodová atmosféra a dokonce řízek s bramborovým salátem dokonale navodili vánoční čas. Většina teda z nich, skoro všichni, jsou naši klienti pečovatelské služby, takže jim umožníme třeba těm, kteří sem nedojdou, tak je dovezeme, pak je zase po akci odvezeme a všichni se na to už těší. To jako víme, že si tady chtějí blokovat ty svoje místa u stolu, že chtějí sedět pospolu a chtějí si povídat s tím, se kterým si povídali třeba i v loni. A vznikají tady i takový vztahy, takový přátelský a myslím si, že ty Vánoce je o tom společném prožívání. Takže to si přejeme a přejeme si, aby se nám to splnilo a lidi odcházeli naplnění. Nejstarší spoluobčany přišlo pozdravit a popřát jim do nového roku i vedení města. Seniorů se na vánočním posezení sešlo několik desítek. To už je taková tradice, že se lidé setkávají několikrát do roku na Vánoce. Akce určená našim nejstarším spoluobčanům má mnohaletou tradici. Podle zaměstnanců Harmonie 2 vznikla zároveň s existencí tohoto zařízení.